Vítejte zpět, stále sledujete pořad Živě z Paládia na televizi Relax a proměny s fashion terapeutkou Táňou Havlíčkovou. Táňa ušla spokojně domů, tak já tady vítám další paní na proměnu, naší divačku Kateřinu Volavkovou. Dobrý den, Katko. Dobrý den. Katko, proč jste se vlastně přihlásila do naší proměny? Vy jste se mi zmínila, že sledujete náš pořad. Tak asi pořad víte, co vás čeká. Webové stránky jsem už znala předtím a přihlásila jsem se, protože většinou si něco najdu, co si oblíbím, ale jsou to takový 2-3 kousky a v těch pak hodím pořád. A nic jiného se mi nelíbí. A s čím mám teda hlavní, kde potřebuju pomoc, tak jsem se nikdy dobře necítila ve společenských věcech. Plesy, divadla, nedokážu si najít na sebe nic, jakoby, v čem bych se cítila dobře. Třeba lidi řeknou, sluší ti, to je to hezký, ale já se v tom necítím. Takže tam bych potřebovala hodně poradit. Táňo, už ti to napovídá trošičku, nebo? Známe to, sluší ti to, znám, to je velmi dobře, protože to jsou právě ty proměny, kde tě prostě totálně jako nalíčí, krásně upraví a všichni říkají, jo, ty jsi krásná, a vy se díváte na ten obrázek a teď si říkáte, tu to paní neznám. Ano. Jo, takže jo. Ne, to vás tady to, nečeká, tady, nebojte, že bychom vám načistali hlavu, nalíčili. Já bych se asi ani nenechal. No, já si myslím, že Katka bude něco mezi ležérkou a avantgardou. Prozradím hned. Jo, jako je tam, ale neříkám co. Jo, je to něco mezi. My s tím samozřejmě budeme pracovat. A to, že vlastně samozřejmě nás zajímá pár informací, které potřebujeme vědět. Jo. Takže co? Začneme tím, co děláš, jako obor teď, jo, jestli jako... Zdravotní sestra. Zdravotní sestra. Zajímavé. Bylo to tvoje rozhodnutí? Tak, v podstatě ano, protože po základce já jsem nevěděla, takže jsem šla na gympl. A co potom? Gympl mě hrozně nebavil. A potom v podstatě, jo, ta zdravka bylo moje rozhodnutí a bavilo mě to už ta škola jako první v podstatě v životě. Takže i bych řekla, že jsem pořád ještě spokojená. Trošku se to posunulo jinam, ale to ještě má čas. Já už asi vím, kam se to posouvá. Ale to si necháme na příště. Co teda ráda nosíš za oblečení? Jako to, co ty si říkáš, že najdeš, tak co je to? To, co máš třeba dneska na sobě? Tohle tu miluju. Třeba tuhle sukni miluju. Miluju květovaný kalhoty. To jako květovaný? Boty vždycky pohodlný, nikdy ne pod patek, to mě nikdy v životě nikdo neviděl. Nesnáším silonky, nesnáším všechno, co škrabe a je pročivělný. Takže vždycky pohodlný, vždycky příjemný, hrvábý, ženělka. Tady můžeme vidět malou ukázku vašeho šatníku. Aha, takže koukneme, co tam je. No, ale jako je tam kus i romantiky, jo, protože vlastně to jsou takové jako... věci, ano, je tam kousek i té romantiky, další kousek romantiky. A ty květované kalhoty, tady jsou sice džíny. Ale zase kousek romantiky, no já nevím, jako vypadá to jako avantgarda na první pohled. Ale ne, myslím, že máš v šatníku více romantických věcí. Což my víme, protože už jsme se o tom bavili, že vlastně romantičky bývají zdravotní sestřičky, že je to vlastně úplně jejich jako nám. Takže myslíš, že je to dobře, že má ty romantické věci, nebo uvidíme. Je to správně. Uvidíme, dobře. Ve své podstatě, já si myslím, že to, co si Katka vybírá, to, co vidíme a vidíte i vy na obrazovce, je to, že si to vybírá dobře, jo, že jako třeba jsme měli Stáňu, která už věděla a to její oblečení bylo ležérní. Ale teď jde o to, že abychom my byli spokojené v tom svém stylu, tak my nejenom, že tam je vlastně už ten paradox, že my můžeme už mít to oblečení a stejně nebudeme spokojené, jo? Protože vlastně dokud já nejsem úplně jako bytostně srostla se svým pravým já, dokud já si neuvědomím, wow, to jsem, opravdu musím jako říct, to jsem já, úplně jako nadšeně, jo? Že já musím milovat ten svůj styl, musím si ho užívat, musím ho vlastně pořád, musím být vidět, já v něm musím být neustále vidět, potom jsem šťastná. Protože vlastně do té doby je to takové fajn, ale to okolí prostě my musíme rozsvítit. My se musíme rozsvítit, jo? My to tady vůbec musíme rozsvítit. Takže vlastně čím víc nás bude šťastnějších a bude mít v sobě ten vnitřní náboj spokojenosti, sebedůvěry, takové krásné, zdravé sebedůvěry, tak tím nám bude lépe.
Takže vlastně to, co já vidím, tak ty nesvítíš. Ale přitom zase, já myslím, že můžeme vyřadit konečně jednu, alespoň chaos v šatníku. Chaos tam není. Chaos tam ano, není. To ti musíme pochválit, protože tam byla, byla tam nějaká taková lehce sportovní, ale jako šatník byl jinový. Ano. I přes ty džíny byl šatník velmi jinový. Tak se nám začíná zužovat ten první vlastně jako kdyby názor, pocit, kdy vypadáš trošku jako ležerka a avantgarda. A já bych si troufla vyřadit tu ležerku, ale budeme teď hledat, jestli je to avantgarda anebo romantická princezna. Tak schválně, z čeho to hlavně poznáš? Já myslím, že teď přichází otázka na rodinu. Je to tak? Přesně. Popiš svoji rodinu. Moje mamka je pro změnu zdravotní sestra, teda, i když to pak nedělala, a myslím si, že je romantická. Taťka, tam to neodhadnu, ten nikdy modu neřešil, je to rybář, zahradník, takový jako pohodář, takovej. Takže romantik. romantičtí muži, to bychom si říkali, že vlastně jsou takový ti muži, kteří milují ten domácí řád, tu pohodu. Já mám romantického syna, který mi říká, mami, třískáš dveřma. A říkám, jo, já jsem si nikdy nevšimla. A on vždycky přijde a řekne mi, dívej, to se vezme klika, a tak se pomalu zavře. A mě vždycky bude špatně, když si představím, že bych to měla dělat já se svojí tou energií. Takže oni milují právě ty domácí práce, mají rádi ten domácí řád, takže to, co říkáš, bude zřejmě romantik, jo, zahradník, přesně, takové jako rybaření určitě. Takže jestli mám oba dva rodiče romantické, tak se ode mě očekává, že bude taky romantická. A teď se zase, teď tady máme další tahák, jo. Takže vlastně oblečení romantické, ano. Zdravotní sestřička romantická, ale co když to máme po těch svých rodičích? A co když jsme teda avantgardy? To bude otázka. A teda, to mě zajímá, když říkáš avantgardy, tak ta zdravotní sestřička tam je správně? Určitě ano. Zdravotní sestřičky a avantgardy, nebo vlastně to povolání, tam je taková ta lidskost a soucit, který mají romantické princezny, ale ty avantgardní, právě to, co jsem řekla, že vidíme, kam se posune, takže vlastně potom je-li ta žena avantgardní, tak i ten systém toho zdravotnictví přestane vyhovovat, protože je hodně, vlastně on už dneska nefunguje, to víme všichni, tak potřebujeme to zdravotnictví přesunout spíš do té, já si myslím, že to bude ono, ano. Do té fáze toho třeba homeopatiky, do té fáze vlastně té celostní medicíny, jo? Kdy se pracuje s člověkem ne jako s pacientem číslo 258, ale jako s člověkem, takže tam už je otázka osobně prevence, hodně. Ano, a vlastně, protože my víme, že nemoc je psychosomatického původu většinou, takže já, když se takhle dívám na Katku, tak to tam všechno už začínám vidět. Pojďme k tomu oblečení ještě. Když jste byla malá, tak nechávala jste si hodně od rodičů, řekněme, radit, anebo jste si chtěla třeba prosadit něco svého? Já vůbec ne. Prosazovala v podstatě. Vždycky, co se řekla, jsem byla nejhodnější, já jsem nejstarší a byla jsem nejhodnější. Co se řeklo, to jsem udělala. A v podstatě až... A nejstarší z kolika? Ze tří. A nikdy si nepamatuju, že bychom se nějak hádali s mamkou, nebo prostě něco koupila. Tak to bude problém. Ono, ta romantika. A romantičtí, když jsou oba dva rodiče romantičtí, tak ta rodina je krásná, protože ona plyne, tam je stejná energie a ty dva si rozumí, žena dává muži to, co potřebuje muž, muž vlastně je ten silný, který rozhoduje a který je v té rodině ta hlava, respektují se, takže to je jako když vyrostu já, nebo když dítě vyrůstá v takové rodině, tak je opravdu ta rodina velmi harmonická, protože my se iritujeme, když se potká romantička se sportákem. To známe, je to běžné. A takže když vyrůstala Katka v téhleté rodině, tak v ní nemusí být spoura, nemusí v ní být nic, aby bojovala proti rodičům nebo proti tomu, co jsou oni. Tak tam právě může být velmi silně ta romantika, přesně jak jsi říkala. Jako vrostla jako svůj styl, jako to, co já věřím, že jsem.
ale nemusím to být. Co třeba zájmy a koníčky, co vás baví? Tak teď už není tolik času, dřív jsem hodně četla, v podstatě celý dětství a pubertu, a tak tam jsem pročetla, různý kurzy jsem absolvovala, muziku miluju, zpívání, vaření miluju, zahradu, bylinky. Vypadá zase na tu romantičku. No, tak ty bylinky jsou taky avantgardní. Já tam teda cítím opravdu, kdyby jsi chtěla vybrat teď práci, která by úplně byla jako naplněním, ale aby tam byl i ten tvůj, jako ten tvůj, to tvoje poslání, co by to bylo? Nevím, teď konkrétně úplně nevím. Vím, že by to bylo s lidmi, kteří jsou zdraví, že by to nebylo s nemocnými, ale se zdravými, s lidmi, kteří jsou inspirativní, kde by bylo nějaké nadšení, takové jako naplnění, ale úplně konkrétní věc nevím. Co třeba nějaké umění nebo něco v přírodě? Tak v přírodě já bych mohla být pořád. Mě to právě napadlo, to nepovažuji ani jako za povolání, to už je jako spíš dár potom být jako pořád v přírodě. Ale to by se dalo i propojit. Jenomže my, když objevíme svůj styl, zjistíme, co jsme, tak tam vlastně se nám objeví ten talent. A ten talent je úžasný v tom, že my vlastně už máme, jak jsem říkala, já tomu říkám fokus, to znamená, že fakt zafokusujeme a víme naprosto jasně, co máme dělat. Protože ten styl nám dává prostor a potenciál k tomu dělat určité povolání. Takže kdyby Katka nebyla romantická, ale vlastně dá se říct, že potom, i když ta romantická princezna dělá dlouho třeba tu zdravotní sestřičku, tak z toho může být vyčerpaná, protože je to nesmírně náročné, protože tam je opravdu převaha soucitu, takže už může být unavená a potřebuje přírodu. Jo? Takže když budeme hledat ten styl, tak pořád budeme hledat tohle i tohle, jo? Že tam je vlastně taková ta otázka a musí se dojít k té podstatě, což my samozřejmě spolu ještě budeme pracovat. Ale co ty víc, teda ty sama třeba cítíš, jako k čemu by tě to víc táhlo? Já momentálně bych potřebovala spíš víc volnost a ne nikde být zavřená, takže spíš ven, opravdu ta příroda a volnost, no, momentálně je úplně to nejdůležitější. Tak to jsem teda zvědavá. To jsem zvědavá. Tak už máš svůj tip, určitě. Já vždycky říkám, že pro nás jsou ještě velmi důležité boty. Jo, boty jsou v podstatě, jak jsem už to říkala, a naše divačky to ví, že boty jsou spojení se zemí. My si boty, když si opravdu vybereme špatně boty, což se u tebe nikdy nemůže stát, že tvoje boty jsou všechny úžasné, tak když si vybereme ale špatně boty, tak jako kdyby se odstřihujeme od té energie té matky země. Boty, které má Katka, jsou avantgardní. Je to taková jako ležerně avantgardní, ale spíš jsou avantgardní. Takže já si myslím, že opravdu budeme hledat. Já si teď, tak jak to cítím já, si myslím, že velký vliv rodičů, který Katka na sebe úplně jako kdyby vstřebala, považuje to, protože vlastně, jak říkám, že když vyrůstáme v helenské rodině, tak mě to přijde úplně, já proti ničemu nemám důvod bojovat, takže opravdu to můžu vstřebat. Takže tam já cítím tu romantiku, která je převzata, přirozeně, aniž bych s ní bojovala. A tím pádem ani nemusíš nic řešit, jo? Protože když je tam spoura, tak jsem nespokojená a něco, prostě proti něčemu bojuju, jo? Prostě něco mě vsteká. Když člověk takhle vyrůste v té rodině, tak to takový jako wow, všechno plyne, krásně, má to tak být. A tak to Katka i říkala, že vlastně měla pohodové dětství, určitě. Takže je to určitě znát. Ale tím pádem nasaju styl svých rodičů a vlastně je tam ten paradox, že vlastně nemám prostor pro ten boj, pro to objevení. Nemám důvod. V tom případě já si nemám představit, že bych se narodila dvou romantiků. To by byl boj. U tebe asi jo. Ano, já jsem hodně zvědavá, jak to dopadne. Nicméně bych vás chtěla opět vyzvat, kdybyste se do naší proměny také chtěli přihlásit, tak určitě neváhejte a pište na e-mail info@taniahavlicheva.cz. No a já myslím, že už bych vás nechala, ať už takový ten podrobnější rozhovor ohledně té rodiny a dalších věcí uděláte mimo kameru, aby vám to bylo pohodlnější. A
jsem zvědavá teda, jak to dopadne. Budu se těšit za 14 dní. Já taky. Zatím se mějte krásně pro dnešní den. Naschledanou. Ahoj. No a vy nás opět sledujte za 14 dní, abyste viděli konec proměny s námi. Pro dnešní den krásný večer. Ahoj.